tak. Levá 1, dopraví 1. A 100. A pravá 3 tyč 50. Pravá 3 tyč 50. A bude pravá 4 tyč, dolevý 5 tyč. Pravá 4 tyč, dolevý 5 tyč. A 200. Pravá 3, 150. Levá 3 tyč 40. Levá 7, 50. A pravá 6 tyč, dolevý 2. Teď je levá 7. 50. Pravá 6 tyč, dolevý 2. Dopraví 5 tyč. Dolevý 3, 0, 5 tyč. Dopraví 3 tyč. 50. Pravá 2 dlouhá 100. Levá 4 tyč 50. A pravá 2 dlouhá zůří dolevý 1 30. A bude pravá 5 4 100. Pravá 5 4 100. Pravá 1 150. Levá 5 tyč 120. Pravá 3 tyč dlouhá, dolevý 150. Levá 4 tyč 2 dlouhá, dopraví 1. 100. A pravá 1, dolevý 3 4. Pravá 1, dolevý 3 4. Dopraví 3 a 100. A pravá levá a 30, pozor, levá se odboč. A 100. Levá 7 odboč. A 100. Pravá 3 tyč 80. Levá 2 tyč 50. A bude mezi pravá 3 4 tyč, dvakrát utáhne. Dolevý 4 tyč. Pravá 4 tyč. 50 levá 3 dlouhá, utáhne 4 zduší a 200. U kapličky pravá 5 odboč, 150. Levá 2 dlouhá, tyč 2x50. Pravá 2 tyč 300. Pravá 2 tyč 80, pozor, jeden zleva. A dolevý 1 400. Bude pozor, brza levá 6 tyč odboč. Levá 6 tyč odboč. A pravá 3 tyč dvakrát. Dolevý 2 tyč 150. A levá 1 dopraví 2 tyč 100. A pravá 1 80 brza, pravá 7 tyč za 6 AD. Pravá 7 tyč za 6 AD.
3 odboč. A 80. Levá 3 odboč. 80. A pravá 5 tyč. Levá 5 tyč. 120. Levá 3. Levá 3 tyč. 30. Jo. Jsi nic neříkal. Levá 3 tyč. 30. Delta levá 4 tyč. A 30 pravá 5 klouže rozbité. Levá 5 klouže rozbité. A left horizont. Kurva, jsme tam. A dávej. Left horizont. 50 pravá 1 do levý 202. Do levý 202. 30 levá 3. Odboč nahoru. 40 levá 3, 4 úzká. Dopravý 5 za balík. Dopravý 5 za balík. A 40 cíl bez a levá 7 odboč. Levá 7 odboč. A dobrý, dobrý, ty vole, to byla škoda. Ty vole, jak se jenom podíval, co s tím je, no. To píchal jsem pěkně, viď? No, ty vole, buď děláš kladou mostek, vole. Ty vole. Ono to nepodrželi ty gumy, tam byl nějaký bordel asi. A piš mi tam bordel, vole. Jo. Jak si odložíme nebo něco. Ty krásu, kameru.